Capturas de armas y cerdas y demás no vio de aquí o rich takový oznámení, že budu točit challenge s bráchou a brácha si koupil počítač, takže on mi prej dovolil, že na něm můžu hrát Minecraft a tak, ale já mám svůj počítač, který jsem si samozřejmě rozbil, to jsem já. No, a brácha si koupil můj počítač a můžeme tam točit Agario. Možná, dneska natočím ještě to Agario. No, asi zítra. Natočím ještě to Agario. A chci jen říct, že mám jako ten channel jako docela chviličku a odskytuju se tam nějaký odběratele a lajky. Takže ty lidi, co mě sledují, tak jsem moc rád, že před chvilkou jsem začal a už mám aspoň tohle. Tak jo, chtěl jsem říct, že doma ještě mám čeledínsky, dvě balení a nechám si je na do pondělí, teď je, jo, je sobota, tak si to nechám do pondělí. No, tak si to nechám do pondělí. A tam natočím s čeledínkama. Nevím, jestli nebudu mít čas. A samozřejmě natočíme challenge. Teď nevíme, jak se jmenuje, ale tam, jak sedíte naproti sobě, pouštíte si typní videa a pak máte v puse vodu. A když se zasmějete, vyplňujete to na sebe. Tak já, my to zbrachu ještě natočíme, kdy bude chtít. Já zase mě natočím. A doufám, že bude to mít lajky, takže já už bych mohl končit a jo, a chtěl jsem říct, že ještě s bráchou natočíme po cestě vlog, protože my pojedeme asi někde, až budeme mít peníze, až dostanu. Takže my si tak šetříme a dostaneme prý až půjdu k tátovi, my jsme se dlouho neviděli, tak dostanu 200. A my půjdeme do KFCčka, já řeknu od starých zdic, půjdu do KFCčka s bráchou na kole, co to můžete poznat, že budu mít BMX, možná on kolo, trikový, a nebo skate. Ten jak má TV Twix, ale růžovej, ten to dostal od kamaráda. No, to dostal od kamaráda a jinak můžu říct, že to by bylo asi všechno. No, tak jinak pozdravu všechno, co se mě dívají. A jako to bylo oznámení, tak já bych nechtěl, abyste zatím dávali jenom na tenhle lajky. Takže prosím, dávejte šanci jiným videím, jinak čau.